Další cvičení bude na tvorbu postav. Tohle se dá dělit na spoustu drobných úkolů. Vlastně ten můj základní přístup je, že se snažím to vyprávění příběhů, ten sloh, ten konečný produkt, jako je třeba povídka, něco, že je to tak komplexní, že se to snažím rozdělit na co nejmenší jednotlivosti. Tvorba postav, práce s popisem, práce s přímou řečí a potom to začínáme skládat teprve dohromady. A třeba v mých hodinách se píše povídka nebo ucelený útvar až na konec, jo? Protože předtím je hrozně moc důležitých věcí, které ten student žák musí zvládat a ovládat a měl by vědět, jak ta každá jednotlivost funguje a teprve potom začneme skládat dvě ty věci dohromady, takže charakteristika je tvorba postav a popis. No, tak to je vlastně, to jsou dvě věci dohromady a pak postupně jedeme, až se propracujeme k té povídce za odměnu až úplně nakonec. Když je to první stupeň, já teda jsem nikdy neučil na prvním stupni, jenom druhý stupeň a střední škola. Na prvním stupni jsem měl jenom semináře s mojí knížkou Příběhostroj, která je pro první stupeň určena, tak tam se místo psaní dá vyprávět. Jo, takže tam to může být založené na vypravování. Tak, ale zpátky k té tvorbě postavy, to jenom proč to děláme taky jako jednotlivost. Charakterizace postavy a psaní inzerátů se dá na tom vyzkoušet. To zadání úkolu je zkusit napsat krátký inzerát libovolné literární postavy, která prodává něco ze svého domu. A když se nepodepíšete, tak my potom zkusíme uhádnout, o jakého známého hrdinu z knížek, z filmu nebo ze seriálu se jedná. Takže 5 minut napsaní inzerátu. Tak jo, proč je postavený tenhle úkol tak, jak je postavený? Je to z toho důvodu, že vlastně na krátký ploše jde o to vytáhnout nejvíc charakteristické rysy známé postavy, a vlastně se na tom zkoušíme charakterizaci té postavy, takže vlastně Harry Potter, když ho spojíme s dopisem, jak tady třeba padlo, já si myslím, že to byl ten první inzerát Harry Potter, jo, nebo s kouzelnickou hůlkou, tak vlastně na tom funguje ta charakterizace hlavní postavy. Dá se na tom ukazovat i vlastně něco z literatury, pokud probíráte nějaký konkrétní období, tak se to dá ještě zúžit vlastně třeba na to, co mají si přečíst, nebo co zrovna čtete. Může to být z jedné knížky, jo, která se zrovna aktuálně čte a ono tam je téměř vždycky hrozně moc postav, takže i tím se to dá zpestřit. A ten inzerát, to jsou třeba 3 nebo 5 vět a už během 3 až 5 vět my jsme vlastně schopni rozpoznat, když je to dobře napsaný, o jakou postavu se jedná, čili tam dochází k té charakterizaci postav a můžeme si ukazovat, proč to funguje a proč to případně nefunguje, který ten atribut je pro tu danou postavu důležitý a proč jsme to poznali, naopak, co může být třeba zavádějící. Tak si pojďme vyzkoušet třeba tady Josefa. Prodám skvělé brnění, dostal jsem jej od elfů, cena 1 až 2 nory dle velikosti a vybavení. Tak to může být kdo? Bilbo nebo Frodo? Aha. No, hobiti prostě. Hobiti z Pána prstenů, ať už Bilbo nebo Frodo. Josefe, trefili jsme se. Dobrý večer, ano, já myslel Froda, musím se přiznat, že nevím, jestli Bilbo taky dostal to mitrilový brnění, to si nepamatuju, ale myslel jsem na Froda. Jo, jo, oni si něco podědili, kromě prstenu teda, ale je možný, že ne. Hezký, hezký, krásný, díky. Takže vlastně díky elfům, díky brnění a díky noře, což byly 3 atributy v krátkém inzerátu. My jsme byli schopni to určit, že to byl příběh od Tolkiena, ať už teda Pán prsten, a nebo Hobbit. Díky. Tak ještě jenom rychle jedno. Prodám zánovní svatební šaty, jednou použité, vhodné na venkovské svatby ve mlýně nebo u rybníku. Cena dohodou, heslo
nejsem princezna. Díky, Martino, to je hezký inzera. Kdo by to mohl být? Prodám zánovní svatební šaty, jednou použité, vhodné na venkovské svatby ve mlýně nebo u rybníků. Cena dohodou, heslo. Nejsem princezna. Princezna Zemlejna? Jo, tak to je typu. Martina, trefili jsme se. Je to přesně tak, paráda. Super, super, díky. Takže zase tady ten popis vlastně, nebo ta charakterizace fungovala. On ten popis obecně funguje vlastně tak, že autor má na výběr, nebo ten tvůrce, má na výběr z tisíce možných detailů, které může použít. Ale vlastně na to, abyste použili tisíc detailů, třeba když se teďka podíváte z okna, tak pokud tam máte pouliční lampy někde, tak jste schopni rozeznat tisíc různých detailů, pokud tam není úplná tma. Jo? A vy byste v té povídce nebo v krátkém textu nikdy neměli prostor těch tisíc detailů tam použít. A i kdybyste to tam sepsali, těch tisíc detailů, tak vlastně čtenář se v tom ztratí, protože nebude vědět, co je důležitý. A v rámci té charakterizace nebo popisu obecně jde o to vytáhnout jenom třeba 3 až 5 nebo 7 maximálně nejvíc zástupných detailů. A když se nám to povede, tak najednou to funguje. A když to přeženeme, tak se v tom čtenář ztratí a my to nepoznáme. Když toho máme málo, tak to je nedostatečný počet informací. A u těch inzerátů se to dá hezky zkoumat, tady ten proces, protože tam na to není moc prostoru, čili hodně jich tam nikdy být nemůže. Může jich tam být málo, to se může stát, ale většinou jde o to vytáhnout vlastně ty nejzástupnější prvky. Podobně se to dá zkoumat ne u postav, jinak tohle to je charakterovník, což je náhodný generátor postav. Pokud potřebujete rychle do výuky nebo v rámci nějakého cvičení postavu, tak mnoho učitelů to používá. Podívejte se, jestli to je cesta pro vás, nemusí být, ale vlastně pokaždý, když se tam podíváte, tak tam najdete jinou postavu, včetně jiné ilustrace, takže se to dá používat taky v rámci dalších úkolů.